pro Saby. Sabové, můžeme udělat soutěž o krabičku, půlku krabičky tohohle kafe. No, autoškola. Jdeme zavolat tý mámě, ok? Já vám něco povím. Moje máma, dámy a páni, tyhle donaty lítají, no to je v piči. Počkej. Just Play SGG donatil 30 korun, ten pocit, když si u Fabio streamu, si prostě musíš dát juniora, hype junior salám. Ty píš, to jsem neměl lady junior salám. To jsem jako děcko miloval, ten salám je jenom a jenom mouka, ale je to dobrý, mám to rád. Mám to rád. Andy Machala donatil 30 korun, a Fendi, konečně jsem tu. Machala hype, je tu se mluví kámoš, co má rozříznutý jazyk. A právě jsme dojedli pizzu, tak uvidíme, jak dneska dopadneme, cheers. Hele, když má uříznutý jazyk, zkuš mu tam stříknout, trošku semena, ať to zas, ježiš, promiň. Děkuju, hoši, děkuju. Děkuju, moc jste skvělý a my jdeme zavolat mámě. Řeknu vám, prvně vám popíšu situaci, protože byste neúplně mohli pochopit, o co se jedná. Moje máma na Vánoce ode mě dostala notebook, který strašně moc chtěla. Je to něco jako já, když jsem chtěl rotopet. Hned vám to povím. Alex Císař, subscribe, brácho, vítej v tlustoprství, moc si děkuju, jste úžasný s těma sabama. Tisíc, až dáme tisíc, budeme mít dalších 5 smajlíků nebo kolik, ale to pochybuju. Ale je to skvělý. Luxik, další sub, ty vole, sub train, nebo jak se to jmenuje, ty vole, děkuju moc. A je to něco jako, fakt děkuju, jste úžasný, já jenom pokračuju v příběhu, abyste nemysleli, že na vás prdím. Tak moje máma dostala notebook, hrozně to chtěla, já chci notebook, Kájo, kup mě notebook, ty máš 10 počítačů, já nemám žádný počítač, já tady ten tablet neumím, mě to tady ujede vždycky to otočím nějak, to se mě dá, vole, na druhou stranu, na to já se můžu vystrat, tady, no, prostě asi takhle nějak byste si mohli mou mámu jako představit. A moje máma to zandávala po svým, ok, naprosto po svým a udělala to, víte co, koupil jsem jí notebook. Jenomže já platím internet, který je i v Třebíči a udělal jsem takovou, řekněme, blbou věc, že jsem nezaplatil internet v Třebíči a moje máma shodou okolností se zrovna tenhle víkend chtěla na svém notebooku učit, ale bohužel neměla internet a je na mě hodně, a tím myslím hodně, nasraná. Takže vám řeknu, že jí zavolám a zeptám se mi, jak se cítí. Zeřve mě jak psa. Čekej, přišly donaty. Dandal 007 donatil 50 korun, kup si to jablko. Dandale, děkuju moc, víš, kolik jsem dostal jablk, ty vole. Já bych mohl udělat 10 000 šrudlů. Easy business teďka, co jsem dostal za jabka. Fety Pouli, vítej do rodiny, Fety Pouli 28, moc děkuju a Luxov 18, vidíte 30 korun, díky, že jsi mi připomněl zubaře, ve středu jdu na trání moudráku. Ty vole, sorry brácho, je mi to líto, je mi to fakt líto, sorry, musíš to zvládnout. Tak, jdeme zavolat mámě. Mamka, telefonuju, nahlas, ze slabým hudbu a poslouchejte. Ano. No mámo. No. Už se učíš na notebooku? Jak se tam můžu učit, když nemám internet? Jak nemáš internet? No ty ho mám vyplej. Teď jsem to řešil, jak ho můžeš mít vyplej? Od pátku to mám vyplej. No to se nemůžeš učit bez internetu. No jak se to mám kde učit, když to tam nejde nikam se připojit? No. Se připoj přes telefon. Co mám udělat? Připoj se přes telefon. Ale prosím tě, takový krávoviny já neumím. No ale to ti půjde, mámo, to musíš jenom zapnout Wi-Fi na telefonu. Sebere ti to jenom 30 korun kreditu na celý víkend. Prosím tě, já se to můžu na to vysrat akorát, jo? Já mám obyčejný telefon a tam vůbec nevím, kde se to zapíná, tomu já vůbec nerozumím. A stačí, že mě zebralo to kredit 150 korun, když jsem tě chtěl poslouchat na rádiu. Když jsem se s tetou musel domlouvat, co mám zapnout. Já musím jít na školení. Takhle nejde dělat. Hele, teďka zmáčkni 554 na telefonu. Ne, já nic mačkat nebudu.
já tam mám trochu peněz, kreditu já nic mačkat nebudu, 5-4 to vůbec ne, či přijít to nějaký mimozešťaní na mě, ne? Já ti pošlu 300 kredit a já ti zavolám na Skype, lidi tě chcou slyšet, tak zmáčkni na telefonu 554. No tak mě můžou slyšet tady přes telefone. Ne, zmáčkni 554. Já to nebudu mačkat takový věci, já tomu nerozumím, já to dělat nebudu. Tak zavolej, fakt zapni to, ono, tam musíš zapnout hotspot. Tak jo. Jestli mě chce někdo slyšet, tak já můžu telefonovat s tebou, co ne. Já na Skype mluvit nebudu, protože mi to nejde zapnout. Musíš říct 554. Já žádný mačkání 554 nebudu nic mačkat na telefonu. Ale já bych s tebou rád streameřil, mámo. Já s tebou nebudu streameřit, když je za prvé půl desátý a za druhé já mám rýmu, jsem nachlazená, bolí mě ucho, mám rýmu a potřebuju jít spát. No a dáš mi subscribe? Cože? Jestli mi dáš subscribe. Co jestli ti dá? Subscribe. A co to je? Já to už jako potravím, jestli chceš, a co já vím, co to je? No prosím, dej mi subscribe, mně chybí jeden subscribe. Tak já ti ho dávám, tak si ho vem. Jo, tak dík. No nemáš zač. Tak zatím. No, nevím, co to. Čau. Dostal jsem subscribe od mámy. Mámo, vítej do rodiny, děkuju moc. 5-4 šifra místo tlustu, šifra mistra Tlustonarda. Moc děkuju, že jste přišli v takovýhle množství. A teď budeme ještě zahrát chvíli CSGO. Docela mě to baví, takže bych si rád zahrál.